Milí přátelé, opět se budeme v plzeňských vychloubáních krásně chlubit. Já jsem takový chlubivý člověk, samozřejmě chlubím se velice rád. Nepři myslím, že upřímné chlubení je zdravé, že to prospívá našemu zdraví, ale když člověk tu a tam, nedej Bůh, onemocní, pak potřebuje navštívit nemocnici. A pak je samozřejmě dobré, když se takovou nemocnicí třeba tady v Plzni můžeme chlubit, protože je vynikající. A chlubíme se velice rádi. Chlubíme se touto nemocnicí. Já vám představím pana primáře, kterým je pan doktor Jindřich Šebor. Dobrý den. Dobrý den. Nemocnicí, která se jmenuje jak, kde se nachází a vůbec čím je výjimečná, pane primáři? Tak jsme v nemocnici Privamed, akciové společnosti, a tady před pavilonem jednodenní chirurgie, správně Centrum jednodenní chirurgie a ortopedie, patří tady nemocnici Privamed. Nemocnice Privamed už je staršího data, 15 let, zrovna byla oslava loňského roku jejího vzniku, a Centrum jednodenní chirurgie tady, co vidíte za mnou, tak je 3 roky starý. Je 3 roky, my pracujeme v tomto novém pavilonu. Je to Privamed? Je to Privamed, je to nemocnice Privamed, akciová společnost, a částí je právě Centrum jednodenní chirurgie a ortopedie, to je ta budova za námi. Takže Privamed, jo, je to Priva, ne Prima, Privamed, ale je prima, že vám teď budu mazat s dobrými úmysly med kolem vašich úst, protože se fakt budeme chlubit, ale ten med to bude poctivé mazání, že jo? Já si myslím, že ano, protože tohleto Centrum jednodenní chirurgie, dá se říct, že v Plzni je ojedinělé, a nejenom v Plzni, myslím si, že v širokém okolí. Je to pracoviště, které bylo vybudováno už jako pro Centrum jednodenní chirurgie. To znamená, je řada pracovišť jednodenní chirurgie, kde funguje v rámci nemocnice třeba jako oddělení, ale tohle je přímo pavilon, který byl vybudován už proto, že to bude tedy jednodenní chirurgie, jednodenní péče. A my se do toho pavilonu právě podíváme. Milí přátelé, mnozí z vás jistě víte, proč existuje jednodenní chirurgie a jaké má výhody, ale já to nevím, a to upřímně, skutečně to nevím. Pane doktore, proč jednodenní chirurgie, jaké má výhody? Tak jednodenní chirurgie má velikánskou výhodu v tom, že opravdu ten pacient, který k sem přijde, my ho odoperujeme, tak je tady jeden den. Samozřejmě není to přesně jeden den, může to být i třeba 3 dny, ale pořád to spadá do té jednodenní, do té krátkodobé péče. A to je to nejpodstatnější, protože samozřejmě daleko lepší, když ty pacienti stonají doma, než aby tedy byli někde v nemocnici. Jo, to prostředí psychicky na ně působí určitě doma lépe. Takže my se snažíme odoperovat tak a udělat výkony tak, aby ten pacient byl co nejdříve doma. Tím se zkracuje doba hospitalizace, zkracuje se doba nemocnosti, ten člověk chodí, ten pacient jde daleko dřív do práce, daleko žije normálním způsobem. A nemusíte tolik vařit? No, tak to je taky možné. Samozřejmě to jde další věc, je to ekonomicky, to je výhodná věc, protože samozřejmě, když pacient je delší dobu v nemocnici, tak to stojí peníze, takže pacient je doma. Takže je to je i ta ekonomika, nebo ta ekonomika je jedna z těch tedy důležitých ukazatelů. No, ale hlavně byste neměli vařit z vody, vy musíte vařit, co se týká vaší profese, na základě znalostí odborných a také vybavení. Já jako laik, když se tady rozhlédnu, tak se cítím v moderním prostředí. Je to jenom pocit, nebo je to pravda? Jak jste na tom? Jak se můžete pochlubit Privamed v Plzni do světa? No? No, je to pravda, protože to, co tady vidíte, tohle je ambulantní sálek, který je tedy vybaven dobře, ale jinak samozřejmě hlavní sály, ty jsou ve druhém patře, kde jsou vybavené na jakékoliv operace, řekněme i transplantace, cokoliv by se dalo dělat, to jsou opravdu špičkově vybavené operační sály. Co tady hlavně, proč tedy o tom nemluvím, je tady hlavně chirurgická a ortopedická péče. To znamená, chirurgové, my jsme všichni, co jsme tady, jsme chirurgové a ortopedi, a děláme chirurgické výkony a ortopedické výkony. To je naše takové to, ten základ toho, co my tady provádíme, těm pacientům můžeme nabídnout. A jsou to právě výkony takzvané mini-invazivní. To znamená výkony, které opravdu v posledních asi těch 20 letech se dostali na výsluní, a my je tady provádíme, a ty právě ty minivazivní umožňují tu krátkodobou hospitalizaci. No, pane doktore, když se potkáme v Plzni, kam byste mě vzal, co byste mi doporučil, čím bych se měl chlubit jako Plzeňák, tedy dle receptu pana doktora Šebora, čím se budete chlubit jako Plzeňák? No, určitě v dnešní době, tak se budeme chlubit fotbalem a hokejem, no to jsem teda zapomněl, to bych řekl, zdůraznil, to si myslím, že je jednoznačně pro Plzeňáka hokej a
fotbal. No a pak samozřejmě kulturní věci, je to krásné náměstí, jsou to lékařská fakulta, kde jsem vystudoval. Jaká je plzeňská fakulta? Je skvělá, je úžasná, můžeme se chlubit? Tak lékařská fakulta v Plzni patří pod Karlovu univerzitu, to což už samo o sobě tedy má své jméno a myslím si, že opravdu, že vychovává tady velice dobré tedy lékaře. Pane doktore, a která další místa v Plzni máte rád? Tak je to muzeum, pivovarské muzeum, podzemí pivovarské nebo vůbec plzeňské podzemí, kde tedy, když za mnou přijdou nějaký kamarádi nebo i z ciziny, tak je, tedy se snažím zavést právě do těchto míst. Je to hlavně tedy ten pivovar a to podzemí. Pak samozřejmě plzeňské náměstí, synagoga, kde tedy jsou krásné koncerty. Milí přátelé, to byl pan doktor, nebo to je pan doktor Jindřich Šebor, kterého můžete potkat právě u synagogy, u plzeňského pivovaru, u muzea a tak dále. Všude tam samozřejmě vy mimo plzeňští jste zváni. No a když se vám náhodou, nedej Bůh, něco v Plzni stane, že třeba zakopnete, tak se dostanete do těch nejlepších rukou. No ale to by se vlastně nemělo. Jak vy to vlastně máte, pane doktore? Vy si přejete, aby lidi zakopli, nebo nejde to váš chleba? Ne, to ne, to určitě ne, ale samozřejmě jsou jedné jednak teda, když jste říká zakopli, my tady děláme tedy ne přímo akutní stavy, neřešíme, jsou to spíš následky třeba úrazů, což jsou hlavně ortopedické operace, a nebo tady pak my chirurgové, tak teď děláme operace takové ty běžné v uvozovkách, operace žlučníku, operace kýl a podobné věci, tak ty, který pacienti trápí dlouhodobě a samozřejmě jsou rádi, že mohou využít naše pracoviště, kde tedy opravdu jsou ten jeden den, kdy se snažíme jim opravdu, i to prostředí je takové, aby tedy jim bylo hezky. Tak přijeďte do Plzně pobít a případně se i vyléčit. Já určitě vám to doporučuji, přijďte k nám se podívat, samozřejmě nepřeje vám operaci, ale můžete se podívat a pokud se vám bude líbit, můžete doporučit i naše pracoviště i svým známým a myslím si, že pacienti, kteří jsou tady, tak jsou spokojení.